zarama. Era gigi, jale. Jo, já natáčím, babičku, víš? Já mám hejte. No natáčím. Já mám hejte. Jeden. Pindra. No dobrý, teď to zabijeme, teď tu žužalu. Mama, víš, co znamená. Počkej, co je? Co je? Ukáž, co jsi dělal? Co jsi dělal? On čelo spadl. Ukáž, ty vole, já ti říkám, že nemáš chodit sem. Ale třeba tady natáčím, protože to tam zváš. A ty ho nehlídáš? No, protože jsem debil. Počkej. Nevím, to jenom je zavěsím, je to jedno. Hej, to jsou... Právě. Sára. Kde jsem chcí? Nežeme. No lidi, bylo to vrobe, to bylo vře. Lidi, tady to vrobe, to bylo vře, na čus. Tak jo lidi, jsi tam herně vůbec nemohla? Zdravím všetkých, jsem je asi Mr. A dneska si tam při novém hernom videu v tomto roku. Samozřejmě dneska jsem tu... Herďo. Ah.
Ahojda, já jsem Jirka, vítám vás u dnešního streamu z GTA 5 online. Doufám, že dneska všechno funguje, že dneska všechno běží. A dneska tady nejsem sám, jsem tady společně s Gamerem. Ahoj, Gamere. Ahoj, čau. Doufám, že jsi se dobře. A jsem tady společně s Mentem. Čau, Mente. Čau. Ahoj. A měl by přijít ještě Bax, uvidíme, jestli se ne a za jak dlouho přijde. A Ment by potom musel běžet, takže uvidíme, jak dlouho tady s náma dneska vydrží. To říkám hnedka na začátek. Nebude ti vadit, Jirko, ano. Nebude ti vadit, když si nabídnu trošičku whisky. Že ne? Typu, že to byl gamer, že začal takhle smát. Cože? Moment, moment, zastavte, počkejte, já se budu novou motorku. Bože. Já mu taky prostřelím. Jo, gamer se mi boural. Haha. Já už jedu, hoši, počkejte na mě. Tak, já už jsem tady, hele, už mám SMS-ce fotku moment. Toho člověka. Čus. Počkejte, pojďte se podívat. O. Hej, kdo mi prostřelil gumy? Vůbec nevím, už jedu. Jsme motorkářský gang. Jo, bylo... Asiat. Mně bylo jasný, že mám nějaký skuter, ještě se zebrovaným tím. To není možný. Ale to je on, ne? Který? Ne, není, není. A co máme udělat? No, máme ho vyfotit, ne, že? Máš ho zabít. Ale můžeme... fotku už máme. Já by ho vyfotil. Jeho fotku už máme, potřebujeme přesně, potřebujeme, aby umřel teď. Fotky už máme jeho. Já bych ho jenom vyfotil. Tak ho vyfoť, já ho zabiju. Já se třeba nerad fotím. No vidíš. To by, jako, čím bys mu chtěl jako pomstit, jako, že to vyfotíš? Jo, že ho vyfotím, no. Tak víte, pozdravit tě, pan Salieri. Kámo, nelej to tady na zem, ne? Co to leješ na zem, co si myslí? Našli jste ho někdo už. Nemůžete střet nevinný, za to máte minus body. Ale chápeš to, že on tady lil Pepsi Colu na zem? Tak mu nechutnala, nebo byla zkažená, Gimři? Nemůže být zkažená Pepsi Cola. Tak byla třeba vybublinkovaná. No ale i tak, to nemáš lejt prostě na zem. To není ono. Jako sorry, tohle tolerovat prostě nebudu, jako. To vůbec. O, máš ho, Jirko? Ne, on by začal střet někdo jinej. Já jsem se na něj namířil, ale i tak. Vy jste ho ještě nenašli? A vy jo? A ty jo? Protože jsme v nějaký čtvrti, kde bys pásil. Ne. Počkej, tady? Já ho teda nemám zatím. To je on, jo. Našel jsi ho? Ne. Vypadal stejně Aziat jako Aziat. Ne, kecám. Počkej, že ho nemáš? Ne, proč jsem ho nezabil? Lidi, já jsem... Ještě ty mrtvoli, ne?